závody, to, co mi tady líbilo, myslím, že i kolegům mým, dal perfektní organizace a hrozně moc děkuji. Nashledanou. V televizi. Kup televizi, hele. Mami. Já to chci taky. No řekni, ne. Dadi, dadi, da, da, da. No to říš, jo. No. Ahoj, tady Carlos. Tak to udělej sám. Ty znova ne. Ty vystříhaj, ty stříhaj. To nedaj, tak to. Nedaj, to vydám na YouTube. To bude na samou. Když se otočíš, tak nám to půjde. Víď? Jasně, já jako si nemám problém. Já jako taky ne. No tak povídej. Tak se otoč. Tady je Petr. Ahoj, tady Petr. Ahoj, tady Carlos. My vás chceme tímto pozvat na závody do vrchu, které se do 3.10. bude Bož Svahová v rámci Triola Cupu. A druhý je Rally Krušiny hory a ta se pojede 25. a 26. září tady po Krušiných horách. Přijďte nás všechny podpořit. Přijďte nás podpořit. Díky. Děkujeme. To byla blbost.